携帯出したらなのに。カモ。Tak, to je fakt super, no. Jsem rád, že tady beru nějaký berušky prostě. Ty p***o a dost. To je vyjebaný hovno ta hra. No scope. Já byl jsem v Tatrách, stál tam pěkně za píču. Já vůbec nevím, jak to funguje, ale... Hárif. Hammer Assault Rifle. Piče, tady to je docela dobře, ale... Opak, dobrá zbraň. Ok, nechám si to takhle, ale mám už jenom jedno použití. Proč mě přeje Gypsy Killer smrt? Někdo po mě střílá dneska, má. Pičo! To je fary tam. A já nevím, jako můžou mě reálně zabít, jako mezi tím. Mně přeje, že mě ani nemůžou zabít, když to jakoby nahrávám. Když to jakoby načítám, nebo jak bych to. Přeje mně přijde, že je strašně těžký zjistit, jakoby kde vůbec ten týpek je, vole. Když to třeba posíláš na nějakou dálku. Píče, tak tohle arka, ale dobře kope. Jakej zmrt mi to vzal. Ty píče, ta arka dobře kope. Jakože vole dává damage, ne, že to má riko. To je jungry. Ok, to bylo na mě. Fuck out! Channelu, jak správně. To mě stačí reálně, já přemýšlím, jestli nevzít reálně ten laser místo broky. A nebo takhle to vezmu, actually.
Protože mně stejně přijde, že tady nemáš čas se vyhýlovat, jakoby. A jakmile tě vezmou všechny, jakoby, real shieldy, tak už to většinou stejně znamená, že seš dead. Podle mě. Ty p***amo, tak tohle je sypačka jak svině, tahle zbraň. Jaha, ona je mythic. Proto je jak dobrá. Tohle jako sype jak svině. Tam je. Holy shit! Fuck out. Two shot? Ne, to je, ne. Já jsem ho chtěl spapat mít. Okej, 7 lidí. 6. Syn se po mně rozkutal! To jsem nevěděl, že tak, že Fortnite má takovouhle fyziku. To je jako GG, bro. To byl bot. Nebyl. Přímo do mojí basy, kamaráde! To je clueless, to je clueless, ten je fully clueless. Ježiši Maria, sit down. Ah! Sorry. Ok, musím přemýšlet. No pojď, to musí být.